já vás vítám u videa z Blockadeu, prvního videa na mém kanále s Vikukem a Mikem. Čus. Zdravím. Tak, To je pinda tohleto. já se vám představím, já jsem Black, Vikuk, Amigo má svůj kanál, Amigo tak. klasicky. A bude Popisek bude pod videem a jak vidím, tak Vikuk už začíná se rozdížet. A dobrý, toto video bude tak maximálně 15 minut dlouhé. Díl ne. Doufám, že mě slyšíte dobře. Hlavně je, abyste slyšeli. Já slyším, jak se steká Vigony, to je pro mě důležitější. Slyším taky. Což pánové, mě strašně těší. cože ti to? Strašně těší. Že já si vezmu slabší, no, ten. No, to bych ti radil, kamarád, to bych ti radil. Adam Pojď si ji veme, až ho zabije. Přesně tak. Pojď sem. Ježišmarja. To jsi chodil furt za mnou? Jo? Se nebo trefit. Aha. To je to nejlepší, co jsi mohl udělat, spadnul si do kanálu, tam patříš. To s tobou mě řek, ty. To kam jsi zmizel? Jo. Aby si chcípnul do rána. Chci vás tam oba dva. Nedáš. A teď jsi Kámo. změnit zbraň, ale. Tak to ne, tohleto. To jste pokažili, pánové. Já si beru svoji zbraň. Jakou? Já si to zjistím za chvilku, ale. Ať je to férový trošku. To je parchant tohleto, ty. A budu muset být od něco dál. Foodsking, Já jdu proti RPK, Vikukovi, který je 30, já jsem 17, to vidíte sami. Amigo je nuba. Aha. Cípni do rána. Nice. To je Amigo je Vikuku. 8. A Já jsem nuba, žádná osmička, zapomeň. říkáš to do videa, ale. No já vím, protože jsem nuba, tak ticho. Jo. To je dobře, já mu ať to řekne o sobě, víš co. Je lepší to vědět, když to ví už. Teď jsme to... A to... Kde je ta druhá zelená nuba? Já ne. Nechníbej! Nenechám. To si děláš srovnu. Kámo, cože, já tady běžím jak magor, abych se střelil jednoho z vás, a vy si mi zabijete navzájem. Pánové, to je dost. Kdyby nepřišel Tomáš, tak by to bylo v pohodě. To je možný. To je pro na pětce. Jaký v pohodě, já bych umíral a ani bych se nezahrál, takže... Ne, já teď v pohodě chtěl zaměřit, ale... ono třeba přišel tam. On si tam skáče, amigo, že jo. Tak jako, já nemám to dělat takhle, tak jako posledku, Já jak... si přepiju, než půjdu na Vikuka, pokud ho najdu. Asi. Já budu nějaká, Co na tebe zaměřil? Jenom zaměřil, nevystřelil. Jo, vystřelil. Vystřelil. A nic, Všiml jsem si, vypadalo to jako, že si vůbec nestřílel, že se sflákal. Rozumíš, že jsem svoji střelu, viď? Kde seš? Vím, že jsi ke mně běžel. Já ne. Kde jsi? Jau! Dobrý, Týpni. to si dělá, kolik máš hápek? 24. Armor dole jsem mám. Jako Bareta u nás dost šetří, ale věř mi, že jo. Bareta totiž má dost velký cooldown. Právě. Úplně stejně, jako když já jsem se hrál CS-ko. Možná jak, ne, to není asi jak AVP. Kde seš? Teď někde slyším tě, pan sakra. Dneska střídačka. Co pak? Nic. Neumíráš nám trošku. Jenom to, že mám plný hápka, víš. No, ty máš lékárničky, že jo? Nemám. Ale tě hodněkrát trefil. Ne, to je jednou, tak. Ty nevíš ani kde se. Ne. Kámo, když jsem tě 3krát trefil, pane bože. Já ani nevím, že by se si trefil. Cože? Ty drzejné, ty. Je to Ani to necinklo, ani nic. Je to na videu. A jo, tak to je si přiznal ke No jo, ale Ani mi ho neříkejte, nezasral. že už to je 15 minut. To ne.
To mě docela dostalo. Ty se ani ještě na net, ty vole. Tak ne, zahraj. Zase nedal stopky. Ale zabijím ti, i když je vkojím, takže jako dobrý. Já taky. Jo, dobrý, no tak tady se jako trošku někdo snažil, no. O výkuku a spavnu, jako docela dobrý, no. Já tě zabiju. Tomáši, To jsem byl já. Baku. Já ne. hezky jsi s tím pohrál, dobře. Já Tam. jsem občas hraju taky, ale... Hlavně, že já hledám výkuka, nevidím ho. Ne. Já jsem ho teďka někde viděl. Na serveru. Tamhle je. Nadar. On mě dá přezeď. To je fakt úplně k čemu. Že hraju s takovýma cheaterama. Cheater. Ještě řekni, že jsem Acker. Jak to vyřeším? No patříš k 90% lidí, co mě potkali. To má. Kde seš, ty? Zelená hlava. Amigo si to brouzdá asi uprostředka. Ne, vůbec. Ale To je dobrý. To je Kdo si dobrá bloknul? schopnost. Kdo má blokárnu? Já ne. Já mám RPKčko, ale... Jo. A teď... Dělo to, kde seš, sakra. Já hledám Amiga. Aha, no tak to musíš. Já hledám tebe. To je hezký. Tohle to máme zničit. Jenže mě zajímá, kde je ten druhý mamiko. Teď to spadlo. Tak a tady já- vidíte krásně lidi druhou přezdívku Amiga. Přesně Tak tak, to stav mamiko, a tak bylo toho jako docela dost, jo, ale... Ale, černý. Že jo, známe, co, Tomáši, známe. Nekomentuji. Tady měl ještě někde dostat dobrý. A já už vím, kde je. Je? Zvyku. Teďka jsem neviděl výkuka, teďka jsem tady viděl, že... Já chodím uprostředka, nevidím ho. Jenže... Ty utečen, sakra. Co? Nic. Jenom Vím, no. úplně nenápadný. Sakra, můj útek, do prčic! To je nenápadný, to fakt, že jo, kámo. Já tě vidím. Já tebe taky. No, ten si mě teda slíznul hezky rychle. Koukám. Amigo, pojď sem. Dá, pojď. Ne. Já tě najdu, počkej. Tak prosím. Ale co tam mám dát? Tomeň, Já tě najdu. Co? nenajdeš. Takový jeden buben. Střetí palici. Budeš díl jak... Já to zase odpojilo. No. Ale tvůj barák taky skončil docela zajímavě, amigo. To je dobrý. Odpojilo. Mě to nevadí. To snad není možný. Tak já se tady také Já ani spručím. Dobrý jsem tam. Ten buben mám stavět, že jo? Ty vole, kde seš, sakra? Já se ptám taky, ale... Kam to mám dát? Ty kempí. Se někam zalez. Já minul! Dobrý. Ježiš, tak šanci, já jí propásnu. No. Tam Já minul! Kdo to tam zazničil? Jak? Tomáši, máš hezký spawn? Aha, tak už vím, kde je Amigo. Zrovna se tam vracím pro náboje, ne? A už slyším jenom, že je hezký spawn. Máme kamarády. Jaký diamant tady máme? No, za Němce, tak to. Asi si přehodím zbraň. Nejde tady. No a já potřebuji taky peníze. Já jsem minul. Tam zmizel. Jo, on je za Peníze tvosťokem. jsou nejvzácnější. Je, došly náboje. Já to říkám tady. Do pistole. Dobrý. Kolik máš? No, Kolik? 5 životů. Že jako bude Cože, tak- to je takový. Kámo, ne, já se bojím, já tady nechci hrát pravý určitě. Co? No, Jo, prosím. Ano! Já myslel, že to je na Amiga. To nemůžu furt najít, už ty jsi Jsem je se. na spawnu. Už je mrtvý díky mně, že jo. Nejsem mrtvý, teď já jsem. Ještě dvojka. Jo, prej mrtvý, jo. Asi.
jsem u výkuka na spavnu. To je nice teda. Vodu potom. Ale jak tě poslal úplně někam jinam? Výkuk určitě zase poslouchá svoje. Co? No nic. Není. Vypadni, nech mě vejt. Jo, díky bohu. Pardon. Ne. Jo, takový skiller. Já jsem zrovna vystřelil. Jo, ty a skiller, jo, dobrý vtip, kámo. Co, odpoj Vidíš se? to? Odpoj se. Jsi teda skiller, kámo. Taková nuba stará. Ne, já nebudu na můj kurňa. Umřeš. Pojď. Jo! Nice. Čekejte chvilku. Jsem tu. A běží. Ty slyšíš? Kde? Takže mám čo? Chtěl zdarma. To je svině. Ne, já bych- ne, Tady robím. ne. Cože? Ale dělám takovou zlepšení. Ale já jsem teď tady ukopal menší výkop. Už jsou u nás. Společník. Ne, ty jen si odešli. Dobrá. No já jsem někoho Asi zabil. to nebavilo, měli 0 killů, že jo? Asi jo, no. Tak když dostával i 8 level. Už byl asi podezřelý. Tady ještě. Ne, ty vole, to asi. Jsem nedočkavej. To si vychutnám. Jo, já už vím, čím jsem zabil. On byl uprostředka, ne? Jen tam stál. Já tě vidím. Co nebo za tebou jdu? Kámo. Tohle bylo. Extrémně vadí, že jsem to teď udělal jiný. Já jsem? Pastičku. Jo, ty máš spawn ochranu ještě. Jak to si myslím? Trošku dobrý. On to stihl. Já to běž do útoku. Zachránil. To si děláš srandu, já už zase spadnu. No. Vážně. To video budu muset ukončit. Jako neumím hrát. Video konec, jo? Pokémon Mode nebo To je co? teda výkup. Amigo už nehraje. Dojdou pistolky. Au. Už bylo 15 minut, jo? Já myslím, že On je u nás. to bylo. Už je u nás. Jež on ví o ty pasti. Jo. Blbá. Já už jsem se bál, že dostanu. No, já bojím se taky, že jo. Aha. Já minul. Au. Face shot. To je Víš až co? víc na tom videu a já se nebojím to tam dát. Yeah. Já možná dojde místo.